Vážení a milí posluchači, vepři se opět hlásí v sestavě, která je nám už vlastní. Jsme tady ve třech, u mikrofonu je zpátky Pavel a je tady se mnou Tomáš. Ahoj. A je tady se mnou Míra. A zdravím. Dominik, kterému přezdíváme interně debil, tak tu opět není a ta přezdívka se možná může zdát taková netvůrčí, ale o to více je přiléhavá a naprosto přesně vystěhuje, co je Dominik zač. Je to, proč tady dneska není? Obvykle to totiž probíhá tak, že se domluvíme na nějakém čase, ten čas se posouvá, mění, oddaluje kvůli Dominikovi, my všichni se přizpůsobíme a pak Dominik napíše, že vlastně nemůže, což už se stalo teď asi po druhý v řadě. Takže příště nasrat. Že? Tak to je jenom na úvod k členu našeho podcastu, který tu absentuje. A tomu nechceme nějak lichotit. Jako. Ne, ani bych ho chtěl nějak chválit, nebo tak, ale to je úplný hovado. Takže ve třech bez Dominika. Je třeba říct, že jsem teda vyslyšel přání našich fanoušků a vrátil jsem se do podcastu. Myslíš jednoho fanouška? Jednoho fanouška, který dokonce poslal několik finančních příspěvků, aby mě mohl znova slyšet. Takže zafungovalo to, tak zase se možná odmlčím, aby to hodilo nějaký prachy. No těch 10 korun. Nebo kolik tam poslal, to ne, jako jestli to stojí za těch 10 korun. Tak a co se týká úvodu, vždycky ty podcasteři říkají, kdy mají ty setkání s lidma. Máme Tomáši naplánovaný nějaký setkání? My se nesetkáváme ani spolu, tak si těžko se sejdeme s lidmi. Tak to nás teprve čeká, musíme ještě rozšířit tu naší komunitu. Odběratele nepřibývají úplně teď, takže pokud nás posloucháte a ještě nemáte odběr, dejte odběr. Po případě nějaký komentář, je pravda, že pod posledním videem se rozjela docela debata, jenom jsem viděl, jak tam naskakují ty komentáře, ani jsem je už nečet, protože se to tam nějak vyvinulo, ta debata, úplně mimo moje chápání. A takže i z toho máme samozřejmě radost a prostě až se nám fanouškovská základna rozšíří natolik, že budeme moct udělat nějaký setkání, tak bychom mohli udělat taky nějaký setkání. Třeba na Vánoce, až budeme mít těch 1000 odběratelů, i Tome. No, to bude ideální. Ale jak třeba 24. večer nemám co dělat, tak tak je dokázaný, že člověk se v hospodě stejně může bavit maximálně s 5 lidma. Takže nám v podstatě stačí pozvat dva fanoušky, že s Bicanem počítat nemůžeme. Ten to zase zruší. Nebo to posune na 26. A dva fanoušky si myslím, že bychom na nějaké jako posezení už zvládli jako to asi, jo. Sehnat. Tak to je jenom taková vize do budoucna a o čem si budeme povídat dneska. No, je to téma, který je už takový trošičku pasé. Takhle, ono to téma možná trošku pasé, ale asi se bude v dalších měsících nebo týdnech, že se to bude obnovovat, protože ty demonstrace, které máme dneska řešit, tak se budou opakovat. Takže chceme se vrátit takřka po týdnu nebo po 5 dnech k té nedělní demonstraci dezolátů na Václavském náměstí. Tak to nenazývej, Pavle, to je jako vyloženě ošklivý. Fialová mluva. A asi jste zaznamenali, že Václavák byl plný lidí, kteří přišli demonstrovat. Za co přišli demonstrovat a proč tam přišli, to bych si nechal na tu naši debatu, ale vlálo tam hodně takových těch červeno bílo-modrých vlajek. Českých i ruských. A já myslím, že Ruska tam asi nebyla žádná. Tak těch tam bylo spousta. Já jsem žádnou neviděl. Teda. Označků různých ruských na kožených vestách, kožených bundách a podobně. No, tak byli tam komunisti. No. No, byli tam i různý jiný jiný existence. A k tomu se ke všemu chceme dostat a chceme probrat, co ta demonstrace znamená. V souvislosti s tím taky zazněl výrok premiéra Fialy, který ještě ten den komentoval tu demonstraci slovy, že vlastně tu akci svolali pro ruské síly, které mají blízko k extrémním pozicím, nebo tak nějak to řekl. Takže to taky vyvolalo jisté kontroverze a jisté ohlasy, takže o tom bychom se měli teďkon tady bavit. A jeden dezolát je tady s náma, máme unikátní možnost ho vyspovídat, že Míra
na té demonstraci byl účasten, takže to bude s přímým svědectvím teda účastníka. Tak pojďme na to, ať nemluvím jenom já. Ano. Tak co nám o tom povíš, Míro, o té demonstraci? Bylo to fajn. Byla to skvělá demonstrace. Byla to úžasná demonstrace. Bylo to úplně, když na zádech cítíte takový to brnění, nebo jak to nazvat, takový to... To snad bude možná mačkal někdo, tam bylo hodně lidí. uspokojení. Takový to uspokojení z toho, že jsi mezi lidma, který něco chtějí. A... To uspokojení možná spíš cítil ten pán za tebou, ale... Ta paní předu, ale... No, bylo tam hodně lidí, no. Musím říct, že je teda s podivem, že tohle to byla moje asi třetí demonstrace, nebo už ta čtvrtá. Předtím jsem demonstroval proti povinným vakcínám, ale tady bylo nejvíc lidí, co tam by, kdy bylo teda za těch demonstrací, co jsem tam byl. Opravdu bylo to našlapaný, lidi byli fakt centimetr na centimetr a těžko se dalo probojovat vůbec někam blíž k tribuně, abyste něco slyšeli. Tak to byly hodně malí lidi, jestli to bylo centimetr na centimetr. Takže ty jsi neslyšel ty řečníky? Slyšel. No, my jsme se nakonec probojovali, my jsme tam přijeli asi v půl třetí, to už bylo plný Václavský náměstí. Třeba říct, že se udává, že tam bylo asi 70 tisíc lidí, což je všeobecně teda už známý asi fakt. Takový střízlivý odhad, no. No tak odhad je to policie, no, tak dejme tomu, že... To, a tak ono, jestli tam bylo 100 nebo 70 tisíc lidí, je to skoro. Byl jsem překvapený, jak ta demonstrace byla úplně skvěle zorganizovaná, že opravdu tam nedocházelo k žádným potyčkám nebo žádným až na jeden, na jednu výjimku. Ono, když tam všichni hlásili stejný názor, tak se tam nikdo nepopere. Bylo to skvělý, bylo to skvělý. No jasně, no takhle, byli tam u muzea, kde vlála hrozná ukrajinská vlajka a byli tam... A jsme u toho. Byly tam vlajky evropské, no byly nějaký provokatéři, který byli odděleni vlastně policejníma zábranama, aby... No ne, tak na tom muzeu ta vlajka, nebo kde je vyvěšená od samého začátku války, že? Ne, ale tam byli i přímo lidi, kteří tam asi měli. No, byly tam vlajky Evropské unie, NATO a takovýhle kraviny, ale to bylo asi 200 a podle odhadem, jako to byly jenom pod těma schodama, nebo co jsem viděl já teda, no, ono tam bylo těžko to srovnat. A teď jsem ztratil nic. Dobrý, já se chci právě zeptat, jestli můžu, nebo jestli Tomáš nemá nějakou myšlenku. Ať to teda nějak lépe strukturujeme. Ano. Protože první věc, o který se debatuje v tom veřejném prostoru, je teda, kdo svolal tu akci a za jakým účelem a proti čemu se vlastně demonstrovalo. Tak jestli bys mohl v odpovědi, Míro, jestli ty jako účastník si věděl, kdo to svolal a s jakými, on dokonce byl veřejně jako dostupný nějaký program té demonstrace, nějaký body těch svolavatelů, o čem by ta demonstrace měla být, tak jestli jsi je znal předtím, než tam jel a jak vnímáš teda to, takhle, jestli jsi věděl, kdo to svolal a za jakým účelem. Věděl jsem, ale jenom protože já hodně sleduju to Otevři svou mysl CZ a sleduju i to Česká republika na prvním místě, tam měli jako nějaký nástin toho, ale bylo to hodně jako, myslím, že pro obyčejného člověka bylo to hodně špatně dohledatelné, jako co vlastně je cílem té demonstrace, nebo čeho se chtěl, nakonec se to tam skandoval, jako demise, jo, ale bylo to těžko dohledatelné, jako... Než jsem tam jel, tak jsem se podíval. Co? Dobře, a Vrábila jsem samozřejmě znal a i toho druhého, teďka si nespomenu jeho jméno. K Vrábilovi se ještě asi dostaneme, protože já ho taky znám, tak nějak jako zprostředkovaně. No, ale má nějaký bloky nebo něco takového. Druhý dotaz, proti čemu teda ta demonstrace byla? No, nebo za co? Demonstruje se proti něčemu nebo za něco? Tak. Takhle, kdybys to měl říct jednou krátkou větou. Jo, jednou krátkou větou, no tak... Ty body jsou teda na... Co bylo ústřední jako leitmotiv no, podle tebe? Já ti to hned řeknu. Ty body, je jich asi 11 nebo 12, ty jsou na té stránce. No to jo, ale když bys to měl shrnout nějak... Kdybys mě nepřerušoval, tak možná, že bych vždycky nestačil nic. Ale jsou na té stránce... Česko na prvním místě, nebo na prvním místě Česko. Fajn. A tam je to, za co se demonstrovalo.
A ta prvotní byla teda, jakože ta hlavní myšlenka byla to, že vláda nezvládá takhle tu situaci s energiema, vláda nezvládá vlastně nic teďka. A víš, že to tam skoro mezi těma bodama není tohle? Že většina těch bodů se týká... Většina bodů, jo. Nebo takhle, že vláda nezvládá situaci s energiema, je tam v té podobě, že bychom se měli poklonit Rusku a prosit o ruský plyn. To je tam jako první bod snad dokonce toho manifestu k té demonstraci, jo. No, tak takže on... už jsme u toho Ruska, teda mimochodem. Tak dá se říct, že tam je to rozepsaný lepší, jako jo, tam to zase není úplně přímo. Já ty body čet, no, nemám je tu sebou a pamatuju si jenom zběžně. Ale já vím, že tohle byl snad dokonce první bod a já jsem čekal, že řekne, že se demonstrovalo proti vládě Petra Fialy nebo za odvolání vlády Petra Fialy nebo kvůli strachu z vysokých cen energií, ano. Ale o tom ta demonstrace vůbec nebyla. No ne, tak tam bylo ústředním motivem té demonstrace byly energie, že jo. Ačkoliv jsem tam nebyl, tak jsem si jako dělal docela detailní rešerši, o čem mluvili řečníci na pódiu. A tam se řešilo odvolání Rady České televize. No taky no. Tam se, to je jeden z těch tam bodů, se řešilo to, že nám tady Ukrajinci ubírají životní prostor, nebo nějaká taková slovní formulace tam bylo, zněla. Jak jsem řekl, tam bylo 11 bodů nebo 12 bodů, který se tam řešili všechny. Že bychom měli prosit Putina o plyn. Nic takového se tam neřekl. Asi, no, parafrazu to, no, ale v tomhle duchu to tam bylo. No, já bych do toho neskočil, no. Když před pár lety, že jo, se svolávaly ty demonstrace milionu chvíli pro demokracii, tak si myslím, že jako valná většina lidí, co tam jela, tak vlastně jako nějaký jako program, nebo kdo tam bude vystupovat, o čem se tam bude mluvit, vlastně nikdo neřešil. Jo, vlastně jediné, co bylo, tak jako odvolání Babiše a pak proti tý, jak se jmenovalo? Benešovi. To bylo jo. Nezávislost justice. Jo, ale určitě tam bylo i dalších x témat, který tam asi jako probírali, jo. A většina lidí si myslím, jako já jsem ani ty stránky ani nekoukal, a taky jsme uvažovali, tam pojedeme, jo. Ale že tady, já si myslím, že valná většina lidí, co prostě tady jako přišla na tu demonstraci, na rozdíl od Pavla, tak si myslím, že to byly prostě normální lidi, kteří se prostě, prostě tak to je můj názor, kteří tam prostě jenom přišli vyjádřit svoje nespokojení a obavy se současnou vládou. S tím já souhlasím, protože tady se sešlo, co jsem viděl já, hromada lidí, co byli kolem mě, tak tam byl starý člověk, byly tam maminky s kočárkama dokonce na té demonstraci, což je úplně neuvěřitelný. Byli tam, no což je teda dost nezapomenutý na jednu stranu, kdyby se náhodou zvrtlo, ale byli tam postižený lidi, viděl jsem tam Černoch a viděl jsem tam Dezoláta s respirátorem, jo. Viděl jsem tam všechny lidi a všechny ty lidi vedl ten strach z toho, co je čeká, jo. A podle mě je tam vedla i ta myšlenka toho, že by to šlo i líp dělat, než to dělá vláda. A to, co se tam skandovalo jako demisi vlády, s tím já naprosto souhlasím. Já bych možná reagoval na to, co říkal Tomáš. Máš pravdu v tom, že opravdu budeme asi v opozici. Já si totiž nemyslím, že by to byla demonstrace normálních slušných lidí. Ale počkej, já jsem neřekl jenom, jo? To je samozřejmě, nebo, že podle mě a ani si nemyslím, můžeme že, bavit o tom, jaký procenta tam těch lidí byly. Jako. Ani si nemyslím, že by ty lidi, kteří se to účastnili, aktivně se to účastnili, nebudu počítat čumily a různý lidi, kteří se přišli podívat, jakože asi nějaká část z nich tam taky byla jenom tak jako jsme byli my na mítingu Babiše, taky... Asi jako posi koncert, že jo? Tak, když... tak, taky ne proto se toho aktivně zúčastnil, ale prostě nasát atmosféru. Tak já se ani nemyslím, že by bylo na místě ty lidi nějak omlouvat, jo? Ale k tomu se asi ještě dostane. Já nevím, jako za co by se chtěl omlouvat. No, v kontextu těch výroků, že se zúčastnili proruský demonstrace, se zúčastnili nějaký akce, která v podstatě je úplně proti nějakým elementárním hodnotám tady naší společnosti. A tak se neměli omlouvat ty účastníci demonstrace za něco, co tam řekl někdo na pódiu. Já neříkám, že se mají omlouvat, ale nemyslím si, že by měli být uražený za to, že někdo řekne, že se zúčastnili proruský demonstrace, protože to tak prostě bylo.
bylo. Jako. Asi nesouhlasím. Jako první bod. Ale jsem nesouhlasím, ty jsi dneska přišel asi na tuhle tu diskuzi dost jako neplužený, nebo se mi to zdá, nebo jestli nejsi vybouřený. Ale myslím, že se mýlíš teda. No. Nechci se tě dotknout, ale dost jako na to, že si hrajete na demokraty a na tyhle ty lepší lidi, tak se mi zdá, že jste dost agresivní. Já to vysvětlím, já agresivní nejsem, ne. což taky vysvětlím, ale Tomáš narážel na to srovnání s Milionem chvilek pro demokracii. Já si teda nemyslím, že bychom zatím byli v situaci, kdyby to srovnání bylo na místě. Ale to bylo jenom jako volný srovnání. Ale to já samozřejmě ta analogie člověka napadne. Ostatně Milion chvilek taky začínalo s malinkatejma demonstracema, který se pak postupně nabalovaly jako sněhová koule a nakonec toho bylo těch 250 000 nebo kolik lidí na tý letný, že jo? Ale ty si říkal, že tam na pódiu stáli nějaký lidi a že v podstatě si narážel na to, že ti na ten rozdíl mezi tím, kdo stojí na pódiu a kdo stojí pod pódiem, že ne vždycky ty lidi, co tam řeční, říkají úplně jako přesně to, co s čím by souhlasili ty lidi na té akci, což asi zákonitě musí stát, pokud tam je nějaká pluralita názorů. No ale já jsem tím hlavně myslel to, že když tam jdeš, tak kolikrát ani vůbec nevíš, že tam bude vstupovat. No, a pak si jakoby s tím třeba spojovaný. Že? Jako byli tam levičáci, s kterými jsem jako já nesouhlasil. Dobře, jako, ale prostě ty akci... Nebo řečník, to tam byl nějaký internacionální, říkám, co, že? Říkám, tak jo, to tam... Dobře. Zblodilo to rozpaky mezi tím davem. Na druhou stranu věděl jsi, my jsme taky uvažovali s Tomášem, mám pocit, že bychom se toho nezúčastnili nakonec, ale věděli jsme v té době, kdy jsme o tom uvažovali, co je Milion chvilek zač. Věděl jsi, co je to za organizaci, jaký hodnoty zhruba hájí, o co usiluje. Zhruba, takže ale jako hodně zhruba. Takže jako znal jsem jako Mikuláše Mináře a tím to vlastně končilo. A vůbec jsem nevěděl, kdo tam bude další vystupovat. Okay. A vlastně to bylo úplně jedno, protože já bych na tu demonstraci jel proti Babišovi. Mě to vlastně vůbec nezajímalo, co tam ty lidi říkají na tom pódiu. Jasně. Jo, dobře, což si myslím, že jako valnou většinu lidí jako nezajímá, co tam ty lidi říkají na tom pódiu. Jo, to je prostě jako přijdou vyjádřit svůj názor tím, že tam se jako dostaví. Ale asi by tě to nepřekvapilo jako v duchu, že bys tam přijel a tam by jako řečili komunisti. To víš, že by se prostě jako na demonstraci Milionu chvílek nestalo. No nestalo, jo. Tak jako zhruba víš, jako co tam bude za lidi, jaký hodnoty budou hájit. A pravděpodobně s tím asi budu souhlasit. Jo, a takže jako ta výmluva, že tady tyhle demonstrace se zúčastnili lidi a netušili, že se tam budou hlásat nějaký protiukrajinský hesla, proruský hesla. Tady mám jednu vstupku, že tady je zajímavý v tom, že tam byl úplně rozlišní myšlenky. Bylo tam třeba 15 řečníků a každý mluvil o něčem jiným. A každý zastával jiný názor, ale ten slejvalo se, všechny ty názory se slejvaly v jedno. V tom, jak se vláda staví k té krizi. A slejvalo se to opravdu k té demisi té vládě. Tam bylo opravdu hromada, se kterými já jsem třeba s levičákama, já nesouhlasím, jo, a byli tam i ty komunisti s těma, kdo by chtěl jako protest, ale že opravdu ta společnost se spojila jako v jedno. No společný jmenovatel. Společný jmenovatel byl prostě tenhle ten protest proti té vládě. Takže spojovat to nějaký proruský a pročínský a probruselský, to je úplně lichý. Já to čtu mírou úplně zcela jinak. No, ty jsi tam nebyl, tak můžeš to číst jako z televize. Já když jsem viděl ty záběry na ČT1, tak jsem tam viděl plaťky KSČM, jak se tam producíruje, a to tam bylo asi 6x. Pak se snadno řekne, že to je proruská demonstrace. Já ti vůbec neupírám, že ty jsi tam na rozdíl ode mě byl. Na druhou stranu tak říkám, já jsem se na to docela připravil, takže jako... Zdá se ale, že jenom z těch Fórum 24 a spol, jako, protože to je dost ideologický. Ne, to vůbec nečtu, to je ideologický, to je takové, ale chtěl jsem říct něco jiného. Ty jsi říkal společný jmenovatel, že byl protest proti vládě, ale proč proti vládě? Ne proto, že něco dělá špatně, nebo nějakým způsobem špatně řeší energetickou nebo nějakou jinou krizi. Protože se jednoznačně postavil na stranu Ukrajiny. Prakticky všechny ty příspěvky byly proruský a ta vláda tyhle lidi sere, protože jednoznačně na straně Ukrajiny, jednoznačně proti Rusku, jednoznačně na straně Evropské unie, jednoznačně na straně NATO a všech těchto mezinárodních zákonů. Já si myslím, že ta vláda sere ty lidi, protože opravdu pro nic nedělá. Ne, jako tak. A není tam vidět žádný výsledek. Jako, jako, no.
Jako tak samozřejmě pro Ukrajinu samozřejmě bylo hned všechno. Pro Evropu, pro Evropskou unii, to by se tam mohli roztrhat. Ale pro českého člověka to nebylo nic. No tak vidíš, ta retorika už je tady. No, tak ale to nebylo, že by byli proruský, anebo protiukrajinský, ale to bylo, že se nestarají oni. Ale Míro, no. Říkal jsi, že znáš toho Vrábila, to by mě docela zajímalo. No, tam, viděl jsem ho na tom otevřesnou mísu. Svolavatel té akce. Víš o něm něco? Protože to je velice zajímavá osobka. Já jsem viděl několik jeho příspěvků na náštup nebo otevři svou mysl, tam bylo něco takového taky. Ne, tak jestli o něm něco víš, jako o člověku, jako kdo to je, jaký má kvality třeba. Že pokud říct, někdo svolává nějakou veřejnou akci, já mám tak by mě to asi zajímalo. Že? Já mám podezření, že jako to platí o milion chvilek za demokracii, tak se bojím toho, aby se ta demonstrace nezneužila pro nějaké potřeby. Což ale bylo v tu chvíli podle mě úplně jedno, protože ty lidi tam přišli ne kvůli těm, jak říká Tomáš, kvůli těm řečníkům, ale kvůli tomu, že chtěli vyjádřit ten nesouhlas. Což bude i teď dál pokračovat. To jsme tak z té otázky. Ale ne, já to jenom dopovím, proč si myslím, abyste to zase nepoužil ty lidi. Protože ty řečníci a ty lidi bylo trošku něco jiného, protože tam byli různý, jak jsem řekl. Ale to tak mohlo samozřejmě. A ten Vrábil, se bojím toho, aby se nezneužila ta demonstrace k nějaký potřebě, třeba ten Vrábil je dost napojený na Janečka. Tomu vysí asi 300 táců. A to se bojím toho, že aby Janeček jako falešná alternativa prezidentského kandidáta, nebo respektive... Který tam mimochodem na té demonstraci byl taky byl, tak se bojím, aby se to jako nezneužilo. Jo? Protože ten Vrábil zrovna jako tenkrát mu půjčoval na nějaký ty... Já jenom jeho kšefty. Přispěju, já jsem to jméno poměrně dlouho neslyšel, po letech jsem ho slyšel až teď v souvislosti s touhle demonstrací. Poněvadž Vrábil je člověk z Budějc, kterého já neznám přímo osobně, ale znám ho zprostředkovaně z doby zhruba před nějakýma 10-12 lety, kdy měl v Budějcích pizzerii Fresh na Piaristickém náměstí, kde jsem taky několikrát teda byl mimochodem. A tenkrát on vedl daleko sáhlý spory jako s městem, s magistrátem a dokonce jako tam byla nějaká kauza, aféra kolem nějakého vysoce postaveného úředníka na magistrátu, který někde v noci opilej, někde na kameře. Už se vlastně nepamatuju, o čem to vůbec bylo, ale pamatuju... A proč o tom mluvím? Já se taky ztratil celé. No, pamatuju si ten dojem, kterým jsem z toho měl, ten vám chci říct. A to, že Vrábil se jevil jako podnikatel, který bojuje proti jako nějakým nekalostem systému nebo proti nějakým politikům lokálním, kteří ho chtějí zlikvidovat, takový dojem jsem z toho měl. Paradoxně v té době jako tam seděl třeba Martin Kuba, jako v té, řekněme, politické opozici. A toho jsem měl zahajzla. Zajímavý na tom, jak se to strašně otočilo, protože teď se ukazuje, že Vrábil je totální kokot. To tvrdíš teď. No tak stačí se jenom o něm něco přečíst. Jo? Já ho neznám. Dlouhý točko. Roky neplatí poplatky za popelnice, neuhradil nikdy. Ovšem, tak to je opravdu kokot. Tak to by skončil. Ty víš, jak Míru navýchnu. Tak jestli neplatí popelnice, tak... No ne, neplatí. Tak já to vyvážím a on to neplatí. Ty vole, tak to může ne, jako ne, ne, ne. To s tím diskreditoval celou demonstraci. No neplatí nic. Já myslím, že všichni popeláři z té demonstrace by se měli zbouřit a udělat si vlastní demonstraci. Dobrý, jako neplatí nic. Neplatí... Já nevím, proč tady probíháš Vrábila. Počkej. Koho to zajímá? Hele, jedna věta. Tam bylo tisíc lidí. Jako. Mě to zajímá, no. Ten člověk to svolal. No taky jeden z mnoha, ale. Ne, no to bylo asi 6 lidí, nebo 7. No, to byl hlavní svolavatel, pokud vím. No, jeden z dvou. Hele, je to člověk, který prostě celý život byl dlouholibě, neplatí žádný poplatky prostě za odpad, za popelnice, neuhradil nějakou pokutu z MHD. No tak ty vole, to je viď? Ale ani MHD nezaplatil. A Fiala, ty vole, miliardy, veš.
Já kdybych měl probírat takhle přesně tvýho Fialu, tak se dozvíš věcí, které by si nechtěl je vidět. To, je to člověk. Ale jako já nevím, ale to možná i Mikuláš Minář někdy nezaplatil jako jo, nějakou pokutu nebo popelnici. No, tak to oni, jako asi... oni jsou proti němu vedený jako mnoho exekucí, nějakým podvodem, nějakým mechanismem. A tím chceš diskreditovat celou demonstraci nebo co? Moment, jako, nějaký mechanismem. Tak se protože to tady rozvádíš, byla na 10 minut. A protože 10krát mi skočíš do jedné věty, tak jo. Mě nech tu větu domluvit no, a bude u konce. Nějakým mechanismem převed peníze nebo vydělaný peníze nechává posílat nějak svojí manželce, aby mu to nesebrali v rámci těch exekucí a v insolvenci a nevím čeho všeho. Je to prostě totální dezolát, král dezolátů, který svolal tuhle demonstraci dezolátů. To je prostě ta myšlenka. Ten svolavatel a vůbec ta jeho historie je přesně vypovídá o tom, jaký lidi na tu demonstraci. To je zase tyhle vidí se, jak to paušalizuje. To je hrozný, Pavle. Já myslel, že ty jsi demokrat. Já myslím, že ty jsi demokrat a že vy to nemáte rádi, takové věci jako paušalizovat. Jako já bych řekl, že Miro Chvilek, že to svolal Soroš a že Minář je jeho největší rozkuřovač. A to si taky říkal. To si říct, taky ale tenkrát říkal. Ale říkám to správně. Říkám to správně. A přitom tam nejde tam jde spíš o tu ideu a nejde tam o to, kdo to svolá. Mně bylo úplně jedno, jestli tam je Brábel, nebo jestli tam byl Volný, nebo jestli tam byl vole někdo z Trikolory. Mně to bylo úplně jedno, já jsem tam byl proto, abych dokázal to, že se mi něco nelíbí a že se mi nelíbí tady ta vláda, to bylo celý. A to, že řekneš, že to jsou dezervátí kvůli Brábelovi, který nezaplatil poplatek za popelnice, tak to je tak ubohý. Žeš takovýhle argumenty. Míro, falešný to, úplně argumenty. Je to příznačný jenom. Je to jenom příznačný. Příznačný, ano. Ty vole, já ti můžu říct, vole, o Fialovi tisíc věcí. Ale já jsem... Jakože, ty vole... Hele. A to přece nebudu paušovat všechny voliče Fialy. Teď to je, proč paušalizuješ? Proč to všechno strkáš do jednoho? Říkáš, že to není... No počkej, tak jako ten první byl Vrábel a ten druhý byl teda kdo? Já už se nepamatuji. Když teda o něm to jako... Já vím o Vrábelovi, to je podle mě hlavní protože slovo. Protože to si pamatuje, protože skrz ty popelnice. Havel nebo nějaký takový... A tam platí za popelnice? Jo, já nevím právě. To nikdo neví. Ne, tak jako tohle je takový... Je to fakt... Přečte se o něm něco. A mě ten člověk vůbec jako nezajímá. A mě taky nezajímá. Já jsem tam šel kvůli tým k té ideje, že jo? A ne dobře, kvůli tomu, dobře, že tam je Vrábel. Dobře, a mimochodem Vrábel tu zorganizoval demonstraci úplně krásně. Míro... jediný, co tam bylo za problém, byl jeden, co tam přiběh a chtěl se narušit demonstraci. Jinak všechno bylo zorganizované krásně. I s tou policií, která spolupracuje... I ty organizátoři spolupracují krásně s policií, když tam někdo upad nebo se svalil, jakože omdlel, tak úplně krásně se s tím spolupracoval. Ale... Ta demonstrace byla připravena 2 měsíce. Podle mě to byla úplně super, krásně se všichni rozešli, žádný konflikty. Skvěle zorganizovala demonstrace. A mě nezajímá, jestli si Brábel platí popelnice. Podle mě to byla skvělá demonstrace, zorganizovaná tím Brábelem, skvěle odvedená práce od Brábela, i když neplatí popelnice. No. A co bylo na ně exekuce? Ty řekneš exekuce, víš, kolik bude exekucí na všechny? Míro, uklidně se. Já jsem jenom protože děláš falešní argumenty. Já mám ještě takový, falešný, že jsem jako čet, že jednou nesebral popsovi, tak. Jo, no. A co to dostal pokutu od mě? Ne, nedostal. Jenom to prostě nesebral. A to říkala ta... Blažková teda. Říkáš, nechme Vrábela Vrábelem, říkáš, že to není ta pointa nebo idea. No vůbec ne. Co byla idea teda? No idea byla ta nespokojenost s tou vládou, že jo? V jakém ohledu? Ta vláda je tam půl roku, s válkou na Ukrajině se popasovala výborně, energetickou krizi nespůsobila a řeší ji. Mnoho lidí to takhle nevidí, že jo? A žádný příčetný, jestli se ty bereš jako jediný příčetný na celém světě nebo v České republice, prostě jako tak já... Objektivně jako tam neexistují důvody, proč volat po demisi vlády, jak to, že když ta vláda ještě nemohla ani ukázat, jestli... No tak ale jak už začne krize, protože já si pamatuju, že před těma... Ale kdyby se tam ta krize aspoň řešila, Míro, tam se řešilo to, že ty lidi milují Rusko. Ale papu, to je nesmysl. Ale to jako ta energetická krize, ta už se mohla začít řešit před půl rokem. No jasně. To se mohla začít řešit před půl rokem, a ne když už pomalu by každý začal topit a teď jako nevíš, jak to bude. Přesně tak. A oni řeknou, jako, že evropské řešení, to evropské řešení může být za půl roku, ale to už tak budeme všichni brzdou. Dobrá, tak já budu kontrovat. Takový mluvčím tady těhle z těch lidí, protože ty lidi, kteří tam byli na té demonstraci, to byli
vesměs asi voliči těch subjektů, jako je Trikolora, Volný blok. To nemyslím. No tak 100%, ty tam dokonce... ČSSD, ano, řečnili. SPD. No právě, že to, tolik... Svobodný. No ne, právě, že tolik ani ne. ČSSD, ano, si nemyslím, že by tam bylo. Ale dokonce i spolu tam bylo, ale protože všechny lidi, kteří jsou v krizi a kteří nesouhlasí s tím, jak to tady provádí vláda. Ale mě všichni tam byli. Jde, nechli prostě domluvit aspoň. Ale protože to zase argumentuješ úplně špatně. Myslíš, že tam nebyl nikdo ze spolu? Voličů spolu tam bylo asi... No, ty jsi to počítal, nebo jsi tam byl? Já si to nepamatuju, že jsi tam byl. Asi jich tam bylo poskromnu. A co ty víš, že ne? Vzhledem tomu, že to byla demonstrace proti její vládě, tak pochybuju. Ale... Naopak, já si myslím, že hromada voličů spolu se teďka probudilo a chce změnu, protože to, co se tam děje v té vládě, je úplně katastrofa. Fajn, jsou tady prostě takovýhle nějaký síly, které jsou, řekněme, já to nechci furt opakovat, ale je tam určitě. Ale furt to opakuješ. Jako ČT, to je jako kdyby si skokal ČT24, vole. Pro ruský síly a proti ukrajinský a takovýhle falešní argumenty. Přestaň koukat na tu ČT1, protože nebo ČT24. Můžu to už domluvit, Míro? To je tu? Dobře. Prostě ty lidi na té demonstraci a ty řečníci zejména, kteří tam byli, jo, o tom, jaký tam byli lidi, prostě těžko diskutovat, ale ty řečníci, to je dohledatelný, že jo, kdo tam mluvil, co tam říkal, co tam hlásal, tak to jsou nějaký síly tady politický, mluvil jsem o Trikoloře, mluvil jsem možná o SPD, Volný blok a tak dál. A oni si za svého řečníka, co jsem teda vyrozuměl a nejsem sám, který si to myslí, vybrali toho Jindřicha Reichla, který se stylizoval tady do role takového Mikuláše Mináře, tady těhle milionů chvilek pro autokracii, nebo jak to nazvat. To zase falešný argument. Zase útok, jo? Všiml jsi z toho? On nedokáže dokončit větu bez toho, aby nějak zautočil. No, já se snažil jenom pojmenovat. Ne, ty... Tak jako... Ty bys mohl jít do politiky, protože ty bys byl úplně dobrý Kalousek. Ty s tím nejsi s realitou smířený, protože... Ne, to není realita, je, že nebojí mi co jít. Fakt ti připadá jako útok. Hele, nejsou fakta, že jo? Autokracie je tady už dávno nastolená. Jako když se mluví o svobodě slova, tak je to stejně jak v Rusku. Tady, zpátky k Jindřichovi Reichlovi. No. To je člověk, který byl v Trikoloře, chtěl kandidovat na předsedu, tady náš Dominik. Když byl ještě v Trikoloře, tak byl to jeho oblíbenec, chtěl ho volit, jel na sněm, nakonec Reichl na sněmu nekandidoval, když zjistil, že asi nemůže vyhrát. Odešel z Trikolory a založil nějaké pro, hnutí pro, nebo tak nějak se to jmenuje. A když teda tvrdíte, že demonstrace byla o nezvládání energetické krize, což já si teda úplně nemyslím, tak v Budějcích v rámci nadcházejících komunálních voleb visí billboardy tady tohle hnutí, je na nich tady tenhle Reichl, chtěl jsem říct Hašek, ale nebudu útočit. A na těch billboardech je benzín za 35, megawatt hodina plynu za, nevím, nějaký kačky, kilowatt hodina elektřiny za 5 korun. To vám garantuji. Tak, a teď mi řekni teda, jak to teda zařídí. Protože z toho billboardu jasně vychází, že když ho budeš v komunálních volbách volit, tak tolikhle budou stát energie, tolikhle budou stát pohonné hmoty. Já chci vědět, jak to teda rychle zařídí. Jak to má vědět? No nevím. No. To mě fakt jako zajímalo, jak to... Tak tvrdí, jako já budu, ale nevidím. Tvrdí, že Fialová vláda to nezvládá. No. Byl jsi na demonstraci, ano. Kde s jedním z hlavních řečníků byl tenhle člověk. No, dobře mluví. Stylizoval se do role nějakého mluvčího tady té skupiny. Lidí, kteří mají podle některých trapanickou hrůzu z energetické krize, tak já ti jenom předkládám, jak Reichl prezentuje řešení tady té krize, nebo respektive garantuje, že to bude levný. Ale ono bys to udělal prostě, když se jako zavrtáš v Rusku dostatečně hluboko do prdele, tak by to tady tak bylo, že jo? A jsme v obklikou zase tam, jo? No, ale to, děkuju, teď si mi dal za pravdu, vlastně od samého začátku, co říkám. Ale to já vůbec nerozporuju tohle. Ale jako chápu, že se najdou lidi, kteří by prostě
tohle to udělali, no, jako, protože ono, jako když nemáš prostě si čím zatopit, nebo dobře, tohle, tak, třeba... taky ti prostě celkem jedno, jestli ten to, vodka se to kupuje, ale prostě jenom kolik to stojí. No. Třeba to cenu jedno... toho benzínu neovlivňuje Rusko, že jo? No, jako nějak, ne. Nějak zásadně. No to teda, no to teda jo, teď Putin jednal s těma Arabama, s tím, že Rusko úplně omezilo těžbu, tím pádem OPEC si napálil ceny. Prostě to Rusko může, to manipuluje těma cenama fakt jako aktivně velice hodně. Jako. Beru zpátky, elektřiny ovlivňuje tolik Putin, že? No tolik, no skrz ten pen taky, jo, prostě. No a tak to je o tom mechanismu toho trhu, že se ta cena odvíjí od toho plynu a tak dál, ale... No dobře, no ale když nemáš plyn, no tak prostě jako máš menší... Jo, zásadní rozdíl je v tom, že ten plyn sem prostě teče trubkama z Ruska, zatímco tu elektřinu my si tu vyrobíme sami, to mi nějaký... No ale kolika ty vyrábíš třeba z toho plynu, který je tam přeteče těma trubkama? No my asi v 5%, jo. No ale tak jako Evropa dohromady to dá už nějaký, že jo? Evropa taky v pár procentech, akorát, že se ta cena odvíjí od toho nejdražšího nebo nejslabšího, nebo já nevím, jakýho zdroje. Což je zrovna plyn. No, ale já bych chtěl... No ne, tak to bylo jenom k Reichlovi a k jeho teda skvělým řešením. Což jsou řešení... No, řešení je demise vlády a nadá tam odborníky. To jsou teda vlastně... Jako souhlasí každý, ne? A kde, jaký ty odborníci by to měli být? No jsou to odborníci, kteří dokázali už... jako rozhodně to není... učitel dějepisu a nebo vole knihovník, nebo co to tam je, vole zavládnoucí elitu. A to mluvíš o no, Rakušanovi? Učitel dějepisu je asi Rakušan a já teďka nevím, jaký mají, jako třeba i ten Fiala, vole, teď to je taky nějaký učitel, nebo profesor, a býval taky učitel. Tak si krát nějaký bankér, no, že? No, si krát bankér, no. Jako tam je třeba, aby ta funkce měla odpovídající a kvalitní lidi, a ne, že to bude dělat prostě nějaký jantárek. Ale podle mě jsme zabili někam, no, kam zabudu, jsem teda že... jako vůbec nechtěl zabíhat. Jo, přesně, no. Tak pojďme se vrátit. Já mám ještě pár myšlenek k tomu. No já mám hodně, ale k tomu výroku toho Fialy. Dobře, tak pojďme na výrok Fialy. Můžeme to dneska klidně mít delší. Fiala teda řekl to, co jsem říkal v úvodu, hned v tu neděli, že je to demonstrace, kterou svolali proruský síly, které mají blízko k extrémním pozicím, zhruba nějak takhle, když ho budu parafrázovat, to znělo. On to měl jako delší ještě. Ale zhruba takhle nějak, ten smysl tam byl. A mluvil o svolavatelích, jako naprosto... No, ale pak dodal, že hromada lidí uvěřila těm no, lidem. To je evidentní, když tam přišli, jo. Ale se evidentně mluvil o svolavatelích, v tom výroku přímo, jako z toho to přímo vyplývá, takže nemluvil o těch účastnicích, ale primárně o těch svolavatelích. A on to potom ale paušalizoval, tak on to jako zaobal hezky, a já musím... že to vyznělo jako když mluvíš ty, jako že to byl útok, akorát to jako znělo, jako že zaobaleně. A já musím říct, já vysvětlím, proč... proč mluvím tak, jak mluvím. Protože jsi svý. Ne, protože si o těch lidech myslím svý. No, to je to nejhorší, a přitom jsou obyčejní lidi. Ne, tak já se taky primárně tady bavím o těch zvolavatelích. Ale to no je jedno. Ne, to je furt paušaluze. Rusko, pro Rusko, proti Ukrajině. No, pak si to poslechni znova a uvidíš. No, dezoláti tam přišli na tu demonstraci. Ano, to je prostě pojem, který přesně ty lidi vystihuje. S tím taky nemůžu souhlasit. Ne, přesně tak. My se to dezoláti. Možná, že by se měla zrušit funkce docenta, no. Nebo co dělá Pavel, ale na ty, nebo hele. Možná by se to mělo dělat dálkově a zrušit celá ta škola, aby se naučil pracovat, protože mi se zdá, že nikdy nepracoval za minimální mzdu. A mi se zdá, že 40 tisíc je pro profesora dost, nebo pro docenta, nebo co to dělá za funkci. Já bych chtěla 20. Aby si se trošku srovnal a přestal, možná se k nám, nebo k těm lidem připojil. Protože když máš operovat s 20 tisícema a platí zálohy 15 tisíc, tak je logický, že na to náměstí půjdeš, protože nic jiného ti nezbývá. Ne, není to logický. No, no je, tu minimální můžeš taky uřít. Tu minimální mzdu máš prostě blbej a z toho vyplývá i, že máš takovýhle debilní není názor. To pravda, ale... Ano. No není to pravda, přesně to píš. Člověk, co napočítá do 20, tu minimální mzdu mít nemusí. To je idiot. Ale
Jako máš tady, já nevím, kolik, 400 tisíc lidí prostě na tý minimálním zdi, ty, ty místa tady prostě jsou. Na jedno a pracovní jako... místo jsou tu jako dva lidi, jo? Nebo dvě pracovní místa na jednoho člověka jsou tu. Jo, takže, prostě jako že by byla nouze o práci, nějak normálně byla cenu, to se taky říct jako nedá. No ale jako, aby si mohl vyskakovat, to taky jako prostě. Dobře, ale co tady řešíme, Míra, to tady posouvá do nějaký roviny. Prostě to... Já se to posunu do roviny, protože ty zase všechny bereš jako dezoláty a říkáš tady, že když má někdo minimální mzdu, že to je idiot. Ty jsi a že se jako nejde práci. Takhle trošku jako ze stup, z těch svých výčin, uvozovkách, hrají si tam nějakýho chytráka. Přitom, kdo neumí učí, vole. Kdo neumí učí. Jo. Ale, a ty to skončil. Míra, ale posloucháš se někdy, jak jsi arrogantní. Já se divím, že ještě jsem po tobě neskočil, protože to, co tady povídáš, je hrozný. Ale já srovnej tam... se trošku. Srovnej se trošku. No, já taky se s tím nemůžu souhlasit, že to byla, jako, když používáš to dezolat, to je prostě dezolat je přesně to slovo, který vystihuje, já neříkám všechny ty lidi, co tam byli. No a to říkáš, když byla to demonstrace dezolátů, ale, no tak. Ani jeden jste mě nenechali dokončit jednu jedinou prostou větu, abych se dobral ke konci té věty. Ty tady mluvíš jenom ty. Přesně. Jo. Zase mi nasil. Pověz, no. No ne, tak samozřejmě nemluvím po všechně těch lidech, ale všeobecně. Mnozí z nich... jsou. Všeobecně všichni. No, valná většina těch, který... Valná většina všech. Dobře, prostě ty lidi, co tam přišli a demonstrovali tady za tyhle věci. A teď tady jde o ty názory. Tady nejde o to, že mají nějakou minimální mzdu a nemají minimální mzdu. Jako, tam nebylo 70 tisíc lidí na minimální mzdě. A i kdyby bylo, tak to, že mají tu minimální mzdu, je taky jako jejich nějaká odpovědnost. Má to nějaký příčiny, proč tu minimální mzdu mají. Ale o tom já jsem se vůbec bavit nechtěl. Já jsem chtěl říct, že pokud tady hájí proruský postoje, protiukrajinský postoje, pokud se tady chtějí klanit Putinovi, což je prostě terorista, který tady vraždí lidi na Ukrajině, kvůli tomu, aby měli prostě teplo v obejváku, tak to je povl. Možná, který, že by měl si vzít svetr a jít ven. Hele, člověk, který vymění svý pohodlí za to, že se tady sponzoruje prostě terorista, který zabíjí tamhle lidi v nějaký nám v uvozovkách vzdálený zemi, tak to je prostě člověk, který ale zaslouží to, ale, jedině pohrdání. Ale já si vůbec nemyslím, že tam je, že tam byla nějaká možná marginální, ale tohle já jsem to zase zastat. Nech mě domluvit. Nemůžu tě nechat domluvit jednu větu. No. Tohle bylo pointou bylo minimálně jedním, ne-li několika z bodů té demonstrace, no. Programu té demonstrace. A ti lidi, kteří tam přišli a s tímhle se stotožnili, to jsou dezoláti. A slovo dezolát je to nejhezčí, který já pro ně můžu najít. Takhle to nebylo. No bohužel to ano. To je opravdu, ty jsi přišel nějaký moc zaujatý do této diskuze, nebo prostě nějaký úplně zmanipulovaný. Ale to jsou lidi. Já to nechápu. To jako, jsou... Kdo jsou ty lidi? Jako já tam viděl maminku s dětma, já jsem tam viděl starého člověka, který jsou vlastně s toho, a myslíš, že jako všichni chtějí pro Rusko a že všichni lézt do prdele Rusku a že všichni jsou proti Ukrajincům? A nebo valná většina, píču. No. Lidi, já jsem tam byl a s těma lidma jsem se bavil. A tam šlo o jediný, že ta vláda se o ně nestará. To je celý. Ježišmarja, vláda se tu nemá o nikoho starat. Tak ty si tam volíš nějaký zástupce, aby jednali tvým jménem. A já myslím, že tak tvým jménem jednají přeci. A tvým jménem není lézt Evropské unii do prdele, nebo Rusku do prdele, nebo komukoliv do prdele. Tam se jde o to, aby nerozkradli co nejvíc peněz. Aby se o ty lidi aspoň trochu postarali. Aby byla ta... Já myslím, že největší problém tady toho je, že ztratili ty lidi sociální jistotu. Protože když nemáš sociální jistotu, tak pak se ty lidi bouří. Když nebudeš mít co jíst, tak tě nebude zajímat nějaká Ukrajina nebo Rusko nebo cokoliv, ale bude tě zajímat, kde seženeš to jídlo. Když ti bude zima, tak můžeš zajít za pekarovou pro svetr, ale přece ty vole... Musíš a to mají někomu už zima? No je. No je už zima, že jo. A ještě bude zima, anebo až nebudeš mít na jídlo pro děti. Jako, že se někdo nezatopí. Tak až nebudeš mít na jídlo pro děti, tak co řekneš tomu člověkovi? Hájíme tady Ukrajinu, hájíme tady pro NATO zájmy. To je všem úplně jedno. Je to střed. Tady jde o to, to je střed nějakého tvýho velikářství s normálním člověkem. Je to střed hodnot.
slušného člověka. No není to slušný, ne, versus pohodlí dezoláta. To není pravda. To je úplná píčovina. No tak jestli se chceš klenit před Putinem, aby jsi měl prostě o 2 stupně víc v obejváku, tak seš kripl prostě. Ale také to přece vůbec nemůžeš říct. No ale o tom to tam ty projevy jako byly. Chápeš, že prostě ne každý má prostě našetření ty peníze. Ne každý si prostě může dovolit prostě vyhazovat ty prachy. Každý prostě nemá. A proto by se klanil před Putinem radši. No tak jako, jestli si máš vybrat mezi tím, jestli dáš najíst dítěti, a jestli bude hladový dítě, anebo polezeš Putinovi do prdele, tak chápu, že si ten člověk prostě vybere to. V takovéhle situaci tady zatím nikdo není. A nic takového ani nehrozí. Ale ty vole, už se koukni, kolik tady máš jenom bezdomovců, ty jsou v píči už dávno a to ani nebylo tady Rusko, jako. Jo, a jak s tím souvisí bezdomovci, pro boha? No prostě jsou na ulici úplně ze svý vůle dobrovolně. No taky určitě ne všichni. Drtivá většina. Hele, já se nechci zastávat těch řečníků. To tam podle mě byl, to tam byl podle mě samý kreten. Jako. To jako úplně... No a když řeknu, že ty lidi, co se s tím stotožnili, jsou taky kreteni, no tak to mi musí dát za pravdu. Ne, to ti nemusím dát za pravdu. No tak, jako, když se s těma názorama idiotů stotožníš, no tak se stotožníš s idiotskýma názorama. Ale to, že tam prostě přijdeš a prostě já to beru tak, že tam ty lidi byli demonstrovat za to, že nesouhlasí, co je tou vládou. Vlastně. Tak já ti najdu prostě ten seznam bodů, svolavatelů, o čem ta demonstrace má být. A to já vím, že to byla sračka vedle sračky. No tak, když, tak tam se ale o nespokojenosti s řešením energetické krize nemluvilo. Tam se mluvilo o tom, že je tady moc Ukrajinců, že nám ubírají prostor, že se máme řešení energetické krize má spočívat v tom, že budeme vyjednávat s Ruskem o plynu. To byl první bod programu té demonstrace. A vlastně, ale oni jako všechny ty body mají společný to, že by nám to ekonomicky prostě pomohlo. Příklad Rusku. Ano, pomohlo by nám to ekonomicky. Já to nechci. Tak se podívej na Maďarsko, jak je na to. Ale já neříkám, že já to chci, ale chápu, že ty lidi tomu třeba prostě nerozumí. A s tou vládou prostě nesouhlasí. A vidí, že to prostě nějakým způsobem nefunguje. A tady jsou lidi, kteří prostě toho zneužívají. A nabíží teda za mě teda úplně stupidní řešení. Ale prostě nabíží aspoň nějaký řešení. A tak to není řešení, že jo, to, co oni nabíží. Ale to každý neví, Pavle. No, prostě ty jenom vidíš, že jsi prostě v prdeli. Tady tam tě straší, kolik ti přijde, jaký jsou zálohy. No nemusí tě ani strašit, oni přijdou. Oni ti přišly nový zálohy. Teď zjistíš, že se prostě tou inflací všechno zdražuje. Jo, všechno se zdražuje. Refinancovali ti hypotéku. Ty prostě fakt jako nemůžeš prostě vůbec víc. A to kolikrát nemusí být jako ta minimální mzda, to může být klidně i nad průměrný příjmy. A nemusíš vycházet. A tak prostě hledáš nějaký řešení. A tady ti ho někdo prostě nabízí, by teda za mě úplně stupidní. Ale prostě neházel bych ty lidi jako do jednoho pytle s tím, že tam jako sešli nějaký dezoláti. To je prostě jako naprosto něco, s čím jsem jako distancoval taky do prohlášení. Já si na tom trvám. S tím souhlasím. Vysvětlím proč. Já vysvětlím ještě jednu věc, jo. Proč jsem zaujal takhle radikální stanovisko. Hele, To každý pochopí, to, co jste jí řekl. Ale některé ty body, o kterých tam ty řečníci řečnili, a to je... Ale potom se nebavme, jako. Ne, to je klíčový, že jo? Já nevím, co si tam povídali ty lidi, co tam byli. Já slyším to, co se děje na tom publiku. To je program té demonstrace. A ty lidi tam s tím hlasitě souhlasili, mnozí z nich. No některý jo, tam, ale... Tak jako se měli otočit a jít pryč, když s tím nesouhlasili. A to se mě nestalo, že ten Václavák byl plný. Některý to třeba i udělali. No tak těch se to netýká, to, co tady říká. Ale tam mluvil Skála, ty vole. No. Jako s tím snad nemůže souhlasit nikdo v ničem. Ale tak když už tam seš, tak si ho blba poslechneš. Jako. No tak když už tam jsi 4 hodiny, tak... Ale tam jak říká Tomáš, tam spíš šlo o to spojení těch lidí proti té vládě, tam vůbec nešlo o tom, co tam někdo povídá. Co tam já jsem chtěl ale k tomu výroku, jsme se tomu ještě vůbec nedostali. No. Jo, tam, to byl nešťastný výrok. No. Za prvý si myslím, že ten výrok byl nešťastný. No. Že to vlastně úplně koresponduje s tím, že vlastně vláda má dlouhodobě problémy s nějakou komunikací s lidmi. No to jo. Byť já s tím výrokem teda souhlasím, ale tam bylo řečený A a nebylo tam řečený B, právě to, že si myslím, že ty lidi, co tam přišli, těm se měl věnovat nějaký taký výrok. A ne k těm svolavatovi, to každému úplně uprdele, kdo to svolával. Vem si ten Mikuláš Minář, když svolával tu chvilku pro demokracii, tak mu tam přišlo 300 tisíc lidí a vlezlo mu to na palici a myslel, že tam přišli kvůli němu, ale kvůli němu tam nikdo nepřišel. Když si pak založil vlastní stranu, tak to bylo úplně každému prosmích. Ty lidi tam nechodí kvůli těm lidem, co tam prostě mluví. Ne.
Ty tam chodí kvůli něčemu, že chtějí vyjádřit něčím nespokoje. Já jsem viděl fotky, měli transparenty smrt Fialovi třeba. Ne, to bylo smrt Fialový. Ne, Fialový. Jo, takže... A to ty ježíš, Mariano... A Fiala pak vystoupí a má říkat, chudáci lidi, oni jsou vystrašený. Takže si... tam jeden má... Jeden, prosím tě, nebyl jeden. Dobře, tak tam bylo 70 tisíc teda, jako, kolik jich tam bylo těch transparentů. Jo, bylo tam 70 tisíc smrt Fialovi. Já nevím, kolik je transparentů na jednoho člověka na demonstraci. Jeden, ale... až dva. Ne, ne, jsi říkal, že tam to byly transparenty smrt Fialovi, tak kolik jich tam mohlo být. Já to vždycky vytáhnu v té televizi. Jednotky, že jo, prostě. Jako kdyby tam někdo hajloval, tak přísahám Bůh, že na ČT24 tak... je tam ten hajlující a řekl by, že to je to. O něčem to vypovídá, že ale, jo. Ale, no, ale vypovídá to o tom, že ten premiér prostě to neumí komunikovat. Přesně tak. Tady jsme měli vlastně 70 tisíc lidí. Ne, ne. Počkej, tady jsme měli 70 tisíc lidí. Těch sympatizantů bude dalších tisícem... Ta tisíce, možná miliony. Ale. A on se prostě k těm lidem ne. prostě neumí zaujmout nějaký stanovisko a nějakým způsobem je uklidnit. Tak. On prostě vlastně jenom řekne, to jsou kreténi. No, no do prdele. No. Nic takového Fiala neřekl. No, v no, podstatě jo. Ne, ne, no, v podstatě jo. Ano. No jo. Právě proto, že jenom pojmenoval ty svolavatele a vůbec se nevin, tam máš 12 lidí, co tam mluvil, nebo kolik. No. A pak máš 100 tisíc lidí a on mluví o těch 12 lidech. Proč nemluví o těch 100 tisících lidech? Ano. To by jako dávalo trošku větší ale, smysl. Já ti něco vysvětlím. Souhlasím, správně. Já jsem to tam psal v naší konverzaci. Tady se možná trošičku zapomíná na jeden podstatný fakt. My jsme tady od února fakticky nepřímo ve válce s Ruskem. Míro nic neříká. A Fiala jako premiér tady de facto s tím Ruskem válčí v uvozovkách formou té podpory a tak dále. No válčíme s tím ekonomicky, no minimálně. Ekonomicky válčíme s Ruskem víc než půl roku. Ten Fiala prostě riskoval život, jel tamhle do Kyjeva a podobně. A pak se prostě na Václaváku sejdou lidi, kteří provolávají slávu Rusku, obdivujou... Já jsem tam byl, já jsem tam neslyšel sláva Rusku, ale nic takového jsem tam neslyšel. Obdivujou. Ale tak tady nelži aspoň. Kdyby jsi aspoň nelhal. Ty jsi tam byl? Já jsem tam neslyšel sláva naši, a neslyšel, nemávali tam. Nic takového tam nebylo. Ty to dohledám. Já ti to v těch sestřizích míru popočkáš. Ale možná někde okravě, jak říká Tomáš. Ty jsi sám říkal. Tak tam byl KSČM, tak to možná byli oni. Míro, s vlajkama červenýma. Ty jsi na začátku sám říkal, že jsi neslyšel, co bylo na pódiu, dokud jsi se neprobral někam dopředu tím davem. No. Takže asi, i když jsi tam... Jo, ale tak vyberej zase jinou konkrétně, zase to paušalizuješ. Přehled o tom, co všechno tam zaznělo. Obdivovali tam srpen 60, invazi za srpna 68. Prostě kdo? Ty komunisti nebo kdo? Zaznělo to tam jo, na pódiu. No, to mluvil asi ten Skála. Jako. Jo, ale tak to byl komunista. Ale to já říkám, že ty řečníci, ty to byl kreten vedle kreténa. Fajn. A pak ty jako premiér, který s tím Ruskem de facto takovým způsobem válčí v posledních... Já jsem válčit, blej, nedostal mandát na to, aby válčil s Ruskem, to prdele. Kde bylo, když ho volili, kde dostal mandát, ale když mě zvolíte, tak já budu válčit s Ruskem, to prdele. Komu mandát můj se nikdo nedá při volbách, ne? Nebo budu podporovat Ukrajinu, vole, až to máš zničím všechny, vole. Nebo co to bude, dostal k tomu mandát? Aby válčil s Ruskem, a jde do prdele. Ani Ukrajina s Ruskem neválčí, do prdele. Nikdo nevyhlásil válečný stav. Tak tady nemluvte o válce. Je to prostě blz do prdel nejhoršího karibu, celý Fiala, vole. Pak se toho... Kurva, vole. Pak se toho... Zase všichni válčí tady, vole. To je žabomíší války, vole. Pak se toho Fiali zeptají na to, co si myslí o té demonstraci. A on, jako já si nemyslím, že je na místě, aby se těch lidí zastával, nebo aby jim vyjadřoval nějakou podporu. Prostě tam se sešli lidi na podporu naprosto antisystémových věcí. A to je to nejdůležitější. Ty lidi, kteří tam byli, tak, nebo dobře, program té demonstrace a mnozí z těch účastníků se stotožňovali s naprosto antisystémovým pohledem na věc. To jsou lidi antisystémoví, který vlastně nesouhlasí se základním uspořádáním téhle země. To jsou lidi, který ta společnost by měla v podstatě potírat. To jsou lidi, kteří nesouhlasí s demokratickým uspořádáním, nesouhlasí s tím, že jsme členy všech možných prostě aliancí Evropské unie a tak dál. Nejradši by nás podrobili tamhle Rusku, nebo já nevím komu. A jako ten premiér je de facto ve válce i s nima. Proto já se vůbec nedivím tomu vyjádření. Ale víš, k čemu tohle to dospěje? Jo. To jeho chování? Ano, přesně tak.
Ne, on by ukázal slabost, kdyby se jim snažil. Nepokuju, no. Ne, prostě tak tam příště bude těch jako lidí bude 300 tisíc. No. Nebude. No, to dá, že jaký bude počasí. Přesně tak. Řekneme si to, teďka 28. září by měla být obrovská demonstrace, i odbory by se do toho měly přidat a všichni. Takže já jsem zvědav, jestli tohleto vláda ustojí. Demonstrace tohoto typu, vysloveně proruská, tam 300 tisíc. Ne, žádná proruská demonstrace, dobrá. Ale prostě ta neschopnost tyhle ty věci komunikovat, to si prostě jenom sám sereš do vlastního hnízda. Tak, přesně tak. Místo toho, aby si k tomu zaužil nějaký normální postoj. On se tam skoro vysmíval, já si to prostě tam musíš jako... No, on se zatím stál, oni se ptali dva dny potom a mě je to sympatický. A já no já jsem třeba rád, že se za to třeba Ivan Bartoš omluvil. Ne, tak to je prostě sráčský úplně. Ne, to prostě ne. Tam se není za co omlouvat, to je prostě stejný. Já jsem mimochodem byl v pondělí napřímo s Kalouskem, toho se tam na to ptali a Kalousek říkal, plísnit prostě Fialu za to, že řekl, že to byla proruská demonstrace, stejný jako plísnit ho za to, že kdyby řekl, že je pondělí. Prostě to je fakt, prokazatelný fakt, tečka. Nemůžeš kritizovat premiéra za to, že říká pravdu. Ale já ti řeknu. Za prvý, jako nemusíš vždycky všechno nazývat pravým jménem, protože to minimálně není chytrý. A za druhý, bys měl, jak jsem ti říkal, se vyjádřit i k těm lidem, nejenom k těm 12, co tam mluvili, a k těm dvou svolavatelům. Protože ty si jako zbytečně zaobíráš nějakýma 14 lidma, o kterých si... Já si to myslím, že i ty lidi, co byli na tom Václaváku, že si do svých myslí, jsou minimálně debilové. Jo? Ale ty prostě vynecháš ty lidi, ty nespokojený, který jako mají docela objektivní důvody být nespokojený. A těma vlastně jako by pohrdáš. No tak se to pak jako stane... Že a na naší demonstraci, že to bude jako jenom horší. Ale já to čtu... Myslím, že ten výrok hodně radikalizoval další lidi. Jako. No přesně, ale úplně zbytečný. Podle mě to povede ještě jako větším demonstracím a větším nepokojům. Takže ho kritizuješ za to, že řekl pravdu. Já ho kritizuju, že že to nedoplnil. Jsem říkal, řek A, ale neřek B. Ale tím, že řek A, nepopřel B, i když to B neřek. Jako, jak se to ty lidi přeberou? Dneska je pátek, jak a tím jsem popřel, že zítra bude sobota. Jak se to ty lidi přeberou? No tedy, když jsou hloupí, tak si to prostě přeberou hloupě, jako. On řekl, že svolavatelé byli proruský a mají blízko ke středním pozicím, tak to je, tečka. Dá se dohledat ve veřejném prostoru o tom důkazu víc než dost. Ale já s tím souhlasím. A jestli měl doplnit, nebo uklidnit ty lidi v rámci třeba obav z těch vysokých cen energií nebo něco podobného, že tam mohl být nějaký dovětek, to mohlo. Ale já bych ho kritizoval za to, že tohle neřekl, ale ne za to, že řekl to A, ale za to, že neřekl to B. No ale to je jako prostě bez toho B, to prostě je blbej výrok. Jako nešťastný. No, jako přece nemusíš nazývat věci pravým jménem za každou cenu a jenom proto, že to je pravda, tak říkat, že to byl dobrý výrok. Hele, já si myslím, že on prostě si označil jako nepřítele. Jako v té válce. No. Prostě tak to tak je. Tak jestli je Fiala nepřítel obyčejného lidu, no tak to se má na co těšit. Ne, prostě ta vláda bojuje proti Rusku a každý, kdo tady fandí Rusku, je v podstatě nepřítel naší společnosti. Tak to je. No, možná tebe. Rusko je nepřítel státu. Páchá tady teroristický činy. Napadlo suverénní země. Tak ale to by si mohl říct i o Americe a o Ománu a o Saudské Arábii a o všem možným. Takže jako, pokud tady mám občany, kteří jsou proruský, tak jsou to de facto nepřátelé státu, když použiju. A nejradši by si zavřel dokonce tady zábora, ale aby se to vyřešilo. To je jako ty neočkovance a to bylo, ti to chybí, veď? Vůbec ne. Vůbec, pokud se budou pokojně scházet, ať se klidně pokojně scházejí, no to mají přece v demokracii právo, ale premiér demokratický země, hájící nějaký hodnoty, jim nemusí jako pochlebovat. Ale myslím, že to je to premiér všech. Snažím říct. Jenom. A to, že řekl tohle, mi přijde ještě hodně mírný, protože mohlo to být ještě mnohem ostřejší. Ještě, ať to říká dál, pak bude vyset na první kandelábru. S tím tyhle ty nezvolátí. Hele, blížíme se k maximálnímu limitu délky našeho podcastu. Svítí tu na mě červený vykřiční. Máme asi minutu, tak to pojďme nějak uzavřít. Bylo to dneska mnohem delší než obvykle, mnohem emotivnější než obvykle. Ale za to můžeš ty, bo ty jsi do toho vnes tu agresi. Já bych to chtěl shrnout jenom jednou větou. Prostě já v tom vidím, že ti lidé jsou úplně antisystémoví. A s tím já mám zásadní problém.
Jo, jako prostě pokud hájíš úplně jako o 180 stupňů něco jiného, než kam směřuje tvoje země, tak seš prostě no, problém. Jestli se směřuje do prdele, tak budu házet něco jiného. Tak seš prostě problém, jo, pro tu zemi. Tak to vidím já. A nebo je problém, kam směřuje ta země. No, no, jako to, tak, ano. Jo. No, jako, to si myslím taky. Jako, jako jestli si myslíš, že je hájet systém, a, no, já už se nebudu rozebírat. To záleží, na jakou stranu se překloníš. No, jasně, no. Jako, asi, ale tak jako, když z tvého pohledu jde úplně opačně, než kam chceš ty, no tak asi prostě to musíš být proti systému. No, no, fajn, to, ale když budeš chtít žít v zemi, kde se lidi budou střílet na ulici, tak tě taky prostě někdo s tou flintou, až půjdeš po ulici, odpráskne, protože to bude proti elementárním jako principům té společnosti. No, a my žijeme ve společnosti, která je pro západní spojence, máme někde, nepřátelé máme někde jinde, a tyhle lidi se staví na stranu těch nepřátel. No, ale, no, Pavle, ale uvědom si, jak dopadly ty volby. Jo. Ono, kdyby to dopadlo o pár procent jinak, tak jsme mohli být jako zase přikloněný k tomu Rusku a tady to. No. Takže jako ono říkat, že jsi protisystémový, když je tady zhruba 50 na 50. No. No. Jo? Přikloněný k Rusku bychom úplně nebyli. Pořád bychom byli součástí Evropské unie, pořád bychom byli součástí NATO. Ale věř tomu, že kdyby byl premiér Babiš, tak jsme na tom stejně jako v Maďarsku. Ne, to ne. Hodně podobně. Bylo by to asi na té cestě někam, no. Na půl cesty k Orbánovi. No. A pak bys byl ty proti systému. Ale no, tak. No ne, ale ve všech ohledech. No ne, tak mě taky není ve všech pohledech, jo, no, proti systému. Takřka jo, takřka jo. Vůbec ne. Dobrý, máme. Třeba to se týče svozu komunálního odpadu, jo. Tak je vyložený systému. Bude, musím se zaměřit na to vrátit. Máme 10 vteřin, jestli jsem se někoho dotknul nějakého dezoláta. To asi dost lidí. Tak se omlouvám. Pro nějakého dezoláta ještě, ale fakt idiot. Mějte se fajn. Jo. Já třeba mám jedno dezoláto za kamaráda a mám ho rád. Zatím se, ahoj. Zatím. Čau.